Dobrý den, vítá vás průvodce aplikací k bateriové Wi-Fi kameře se solárním panelem Solight 1D60. Kamera využívá opět aplikaci SmartLife, v případě aplikaci Tuya. To znamená, my si teď otevřeme aplikaci a ukážeme si, jak aplikaci a Wi-Fi kameru spárujeme. Tak a teď se podíváme na to, jak kameru a aplikaci spárovat. Pokud kameru nabíjíte, dojde k nabití a odpojíte napájecí zdroj, tak kamera automaticky přejde do režimu párování. Pokud se tak nestane, tak na kameře na 3 vteřiny zmáčkněte tlačítko Reset. Tlačítko je ze spodu a až tlačítko zmáčknete a dojde k resetu, tak projde několik hlášek. Successfully reset. Welcome to use. Tak a v tuto chvíli můžeme kameru párovat. To znamená, zmáčkneme plus v pravém horním rohu, klikneme na Add Device a z možností zvolíme kamera Wi-Fi. Tak, potvrdíme SSID údaje sítě. Tak a teď naskenujeme QR kód. Connection successful. Tak a v tuto chvíli vidíte, že kamera byla přidána, klikneme na dokončeno. Tak a nyní se podíváme na to, jak vypadá samotné rozhraní kamery. Začneme od levého horního rohu, takže první, co vidíte, je stav baterie. Symbol blesku znamená, že baterie se teďka dobíjí právě pomocí solárního panelu a kapacita baterie je plná na 40%. Vedle je kvalita, kterou můžeme měnit z kvality SD na kvalitu HD. Dále je zde možnost zapnutí a vypnutí reproduktoru, to znamená, pokud chceme slyšet, co se děje venku, tak zapneme reproduktor. Dále je možnost zvětšení obrazovky, případně můžeme klasicky pomocí 2 prstů zvětšovat obraz, aby jsme si určité místo byli schopni zvětšit. Dále vidíte rychlost přenosu a vlevo dole si můžeme obraz rozšířit na celou obrazovku. Vedle je možnost pořízení print screenu. Tak vidíte, že obrázek byl uložen. Tak ještě si obrázek zmenšíme. Případně možnost komunikovat do okolí instalace kamery pomocí mikrofonu. To je ten symbol dole uprostřed. Dále je zde možnost pořizování krátkého videa a v pravém dolním rohu vidíte poslední možnost, kterou když si rozkliknete, tak je zde několik možností. Playback, to je v případě, že máte uloženou nebo vloženou SD kartu, tak jste schopni se po té SD kartě v časové ose přesouvat. Dále zde vidíte galerii, kde jsou uložené print screeny. Můžete si zvolit i variantu toho, jaký mód chcete mít zvolený, jestli světlý mód nebo tmavý mód. Potom je tu vyvolání nočního režimu, nastavení prčidla, které je v tuto chvíli vypnuté. A poslední možnost je úprava, to znamená v případě, že dojde k nějakému rozšíření firmwareu kamery, tak je možné si zde upravovat ikony. Tak, další možností vlevo dole vidíte Messages. Zde máte informace o tom, kdy došlo k aktivování kamery. V závislosti na tom, jak si nastavíte pirčidlo, tak se vám bude aktivovat kamera. Můžete nastavovat pirčidlo od vysoké, střední a nízké citlivosti. Záleží, v jaké oblasti se pohybujete, jestli je tam například vysoká koncentrace lidí, aut a podobně, aby vám nedocházelo
k planým poplachům na kameře a ke zbytečným záznamům. Takže to je v centru Messages, zde vidíte veškeré informace o tom, co se v okolí kamery dělo. My se vrátíme zpět do Features. Tak a teď se podíváme ještě na jedno nastavení v pravém horním rohu, 3 tečky. Na ty, když klikneme, tak se podíváme, co zde máme. První je možnost úpravy názvu kamery. Můžete si nastavit, kde kameru máte v rámci třeba různých domů a podobně, což je možnost nastavení ve Smart Lifeu. Informace o zařízení, jako je IP adresa a dále. Rychlá předvolba a automatizace. Zde si můžete nastavit různé automatizační prvky, což umožňuje aplikace Smart Life Tuya v napojení ještě na další aplikace a můžete si různé funkce podmiňovat. Je zde podpora třetích stran, je zde podpora Amazon Echo a Google Home. Můžete zde nastavovat základní funkce, převrátit obrazovku, časový vodoznak vypínat a podobně. Můžete zde nastavit jednosměrný přenos zvuku nebo obousměrný přenos zvuku, to znamená, že můžete komunikovat i s osobou, která je u kamery, to znamená, jedná se o takzvaný duplexní provoz. Tak, nastavení nočního módu, to znamená, že můžete buď využívat infračervené světlo, to znamená, je to světlo, které je mimo viditelné spektrum a dochází potom k tvorbě černobílého obrazu. Případně je zde možnost barevného obrazu, to znamená, že k přisvěcování dochází pomocí klasického bílého světla a odraz scény je potom barevný. Spínač PIR, ten si můžete zapínat, vypínat a nastavovat v různých módech, co se týká citlivosti, jak už jsme se bavili před chvilkou, záleží na tom, jak citlivě tento PIR senzor nastavíte, tak budete mít časté nebo méně časté informace a notifikace z okolí kamery. Nastavení zprávy napájení, zde si můžeme ukázat tady stav baterie, režim napájecí, režim napájení, napájecí kabel, nabíjecí baterie. V tuto chvíli jedeme na kombinaci dobíjení baterií ze solárního panelu a následně z baterií funguje kamera. Nastavení alarmu pro nízkou kapacitu, zde si můžete nastavit, při jaké kapacitě chcete, aby vám přišla notifikace. Nastavení paměťové karty, teď nebyla zjištěna žádná SD karta, protože SD karta není vložená, ale můžete si tady na dálku provádět například formátování karty a podobně. Oznámení, když je offline, v případě, že kamera bude offline, přijde vám notifikace, je zde časté dotazy a podpora, možnost sdílených zařízení, to znamená, že vy si zde jste schopni přidat jiného uživatele aplikace Smart Life, případně Tuya. Můžete si nastavit i hlasového asistenta a potom zkontrolovat aktualizaci softwaru. Vidíte, že žádná není potřeba, v případě můžete dát automatickou aktualizaci. Tak. Poslední možnost je možnost odebrat zařízení. Co se týká fungování kamery jako takové, tak kamera funguje naprosto nezávisle na jakémkoliv kabelovém napájení. Nefunguje to tak, že by kamera fungovala přímo ze solárního panelu, ale vždy se nejdřív dobíjí baterie a následně z baterií je napájena kamera. Jde o to, že kdyby byla kamera napájena přímo solárním panelem, tak by v závislosti na intenzitě slunečního osvětlení docházelo k napěťovým výkyvům a kamera by nefungovala správně. Takže proto je ten systém udělaný tímto způsobem. Co se týká údržby kamery, je potřeba jednou za čas z kamery utřít prach. Ať už je to na jaře nebo v létě, v více prašných obdobích dochází k tomu, že solární panel na sobě po určité době má vrstvičku prachu a samozřejmě čím vyšší ta vrstva prachu je, tak tím nižší je potom intenzita toho osvětlení, které dopadá přímo na ten solární panel pod tím prachem. Takže z tohohle důvodu je potřeba kameru jednou za čas oprášit. Je pravda, že i když se na kameru dostane třeba déšť, to znamená částečně dochází k nějakému smívání, tak přeci jenom tam ulpí nečistoty, které je potřeba sundávat a očistit. Kameru nemusíte instalovat v místě, kde je přímé sluneční osvětlení. Můžete ji bez problémů nainstalovat i tam, kde nemáte přímý sluneční svit, kde je odražené nebo rozptýlené světlo. Kamera se dobíjí i ve chvíli, kdy je
intenzita slunečního svitu nižší, třeba například, když je pod mrakem. V tuto chvíli vidíte, že venku není přímé sluneční světlo, je zde pod mrakem a přesto se kamera dobíjí, baterie je na 80%. Co se týká četnosti použití, závisí to opravdu na tom, jak kamera bude využívána často. Pokud si nastavíte prčidlo na velmi vysokou citlivost, může se stát, že se kamera bude spouštět velmi často a bude vám baterku vybíjet velmi rychle. Může se to stát třeba v případě, že budete v okolí kamery mít například listy od stromů nebo prostě stromy a ty tím, že se budou chvět, tak budou spouštět prčidlo. Takže je potřeba nejdřív se zamyslet nad tím, kde tu kameru chcete nainstalovat, aby jsme se vyhli těmhletěm falešným poplachům. V případě, pokud tomu nemůžeme zabránit, tak nastavit prčidlo na nižší hodnotu, aby nedocházelo k častému spouštění. V případě jakýchkoliv dotazů se na nás obraťte na e-mail aplikace @solite.cz.